Takže koně už jsou seřazeni za startovním automobilem zhruba 200 metrů před místem startu. Mertur, Jim, Take This Face, Kasima Skré a Nanoko OV favorizovaný v první řadě, ve druhé je to Viktor Cup a Zebu. A v tuto chvíli byl první dostih dnešního programu cena Horse Sports na 2180 metrů odstartován a do čela jde Nanoko OV s Elenou Volsalkovič, na druhém místě Kasima Skré, na třetí Mertur, čtvrtý Take This Face, pátý Jim, šestý Viktor Cup a na sedmém místě německý host Zebu. Koně mají za sebou první tři stovky a Nanoko OV ve velmi rychlém tempu na rychlé dráze má dvoudelkový náskok před Merturem, na třetím je to Kasima Skré, s odstupem dalších tří, čtyř délek je to Viktor Cup, Take This Race na pátém místě, Jim šestý a Zebu sedmý. Takto téměř v husím pochodě koně jsou 1500 metrů před cílem a míří pomalu do druhého oblouku, ale k vedoucímu Nanoko OV, který jde v rychlém tempu, se přiblížila dvojce Mertur a Kasima Skré, Viktor Cup s Josefem Dobruským mladším na čtvrtém místě, dvojce Jim a Take This Way společně na pátém, šestém a Zebu s Robertem Plečachrem na místě sedmém. Tak máme pořadí zhruba 1300 metrů před cílem, stáde se jde v rychlém tempu, je vidět, že dnes je rychlá dráha, práší se odkol, takže i dvakrát polití před startem nebylo nic platné a v poprvé při zkušebním průběhu cílovou rovinku na prvním místě Nanoko OV, na druhém místě Kasima Skré, třetí Mertur, na čtvrtém místě Take This Face, na páté místě Viktor Cup, Zebu šestý a Jim poslední. Nyní už je to sformovaná sedmička koní, která je v rozestupu několika málo délek, takže už to nejsou ty rozestupy, jako byly 300 metrů po startu. Pole už je vyrovnané, Kasima Skré s Davidem Dobrovolným se dotahuje na vedoucího Nanoko OV, třetí Mertur, teď nám tam zacválala Take This Face, takže na pátém místě je to, na čtvrtém je to Viktor Cup, Zebu kůň číslo 3, Take This Race. Hnědka byla diskvalifikována dostihovou komisí a můžeme se podívat, protože teď se pole úplně vyrovnalo. Jim letí zezadu, ale na prvním místě je to stále Nanoko OV, na druhém místě Kasima Skré u bariéry, třetí je Jindřich Klaubenčalk s Merturem, je tam Viktor Cup, Robert Plečachr se dostal také na bariéru, je na čtvrtém místě a teď bude zřejmě těžko se dostávat do druhé stopy, ze které by mohl v cílové rovince útočit. Toho využila Elena Volsalkovič a dostala se na první místo s náskokem 5-6 délek a bude to zřejmě vítězství pro favorita, který byl nabízen v kurzu 2:1. Tady už sledujeme pouze boj o druhé místo, na které se zřejmě dostane Jim s Ivanem Coufalem. U cílového mezníku už je Nanoko OV, druhý Jim, třetí Kasima Skré, čtvrtý Viktorka, pátý Zebu a šestý zřejmě Mertur. Viděli jsme první dostih dnešního programu cenu Horse Sports SRO na 2000 180 metrů.